Tibeťanů něco docela jiného. To, co dnes celý svět zná jako Tibet, je ve skutečnosti tibetská autonomní oblast. Jde o pouhou polovinu rozlohy Tibetu před čínskou okupací. Po okupaci byly hranice této země překresleny a provincie Amdo a Kham byly vymazány z mapy. Dnes jsou známy jako čínské provincie Čchingchaj a Sichuan. Naše vyprávění o Tibetu začneme u chlapce, který se narodil v rolnické rodině v severovýchodním Tibetu roku 1935. Když mu byly pouhé 2 roky, byl rozpoznán jako převtělení svého předchůdce 13. Dalajlamy. Postavení Dalajlamy jakožto duchovního a politického vůdce Tibeťanů má hluboké kořeny v historii země. Současný Dalajlama je považován za vtělení Buddhy soucítění, osvícenou bytost, která se znovu zrodila proto, aby sloužila lidstvu. V mládí čelil svému největšímu problému – čínské okupaci. Když Tibetu vládl Dalajlama, tak tam nebyl žádný čínský vliv, žádný čínský dozor, žádný čínský úřad ve Lhase. To, když jsem tam byl já, v roce 1950 do Tibetu vstoupila čínská armáda. Podle tvrzení některých právních expertů byl Tibet v době invaze čínské armády samostatný stát. Číňané říkali, že přišli proto, aby nás osvobodili a přinesli pokrok. V té době padlo 8 až 9 tisíc příslušníků tibetské armády. Poté dal předseda Mao přednost tomu, aby se čínská osvobozenecká armáda u provincie Kham zastavila. Čínská vláda upřednostnila mírové osvobození. Proto byla v roce 1951 podepsána 17bodová dohoda. 17bodová dohoda byla přesně tím, o čem teď mluvíme jako o střední cestě. Čínská lidová republika souhlasila, že bude respektovat tibetskou civilizaci, tibetský způsob života, že se nebude vměšovat do vnitřních záležitostí tibetské vlády v čele s jeho svatostí. Ústřední vláda bude mít na starost pouze zahraniční politiku a obranu. Tradiční pravomoci jeho svatosti Dalajlamy a Panchen Lamy nebudou žádným způsobem omezovány. Náboženská svoboda i kulturní svoboda bude respektována. V roce 1954 jsem se vypravil do Číny jako jeden z členů tibetské delegace na Čínský lidový kongres. Na cestě do Pekingu jsem byl plný nedůvěry, podezřívavosti, strachu. Měl jsem tenkrát řadu jednání s předsedou Maem. Předseda Mao byl obdivuhodnou revoluční osobností. V té době jsem si k němu vybudoval skutečný respekt a obdiv. A od předsedy Mao jsem si vzal také jednu užitečnou radu. Velmi jsem inklinoval k marxismu. V roce 1955 jsem se vrátil. Na cestě jsem potkal generála 8. armády. Jmenoval se Chang Kuo-hua. Potkali jsme se na cestě a já mu řekl, po 10 měsících se vracím plný důvěry. A od té doby jsem byl marxistou. Na mnoha místech v Americe, Evropě a Latinské Americe charakterizuji sám sebe stále jako polovičního marxistu a polovičního buddhistu. Pokud jde o ideologii, myslím, že jsem větší komunista než představitelé dnešní Číny. Jejich hlavním zájmem je ekonomika a moc. Samozřejmě, pokud jde o jejich tuhý režim, jsem naprosto proti.
Jakmile mohla Čínská lidová republika stavět silnice do středního Tibetu, byly tam přesouvány stále intenzivněji vojenské jednotky a vybavení. Číňané začali záměrně a vědomě porušovat každý článek ze 17bodové dohody. Počátkem roku 1956 došlo k povstání. Číňané ho vojensky potlačili. V roce 1956 jsem odjel do Indie. Vedl jsem dlouhé rozhovory s panditem Nehruem a při jedné příležitosti se připojil také Chou Enlai. Poté předseda Mao prostřednictvím předsedy vlády Chou Enlaie slíbil, že čínská ústřední vláda nebude považovat Tibet za běžnou čínskou provincii. Tibet je zvláštní případ. V té době jsem s panditem Nehruem vedl vážné debaty o tom, jestli se mám vrátit nebo ne. Uvažoval jsem, že zůstanu v Indii. Pandit Nehru mi doporučil, měl byste se vrátit do Tibetu. Z těch 17 bodů byste měl bojovat za tento bod. Vrátil jsem se v únoru 1957. Definitivní rozčarování přišlo v roce 1959. Snažil jsem se udělat maximum pro uklidnění celé situace. Ale každou noc od 10. do 17. března 1959 Číňané mohutně přesunovali své jednotky do Tibetu. Takže je jasné, že čínská strana byla rozhodnuta udeřit. 17. v noci jsem opustil Lhasu. 17bodová dohoda byla odvolána na první tiskové konferenci jeho svatosti s tím, že dohoda byla uzavřena pod nátlakem a navíc ji Čína soustavně porušovala. Takže jsme se už dohodou necítili být vázáni. Požadujeme obnovení tibetské samostatnosti. Na sklonku 60. let jeho svatost diskutovala se svými poradci o tom, že náš požadavek nemusí být vlastně realistický, protože žádná světová mocnost ani žádný jiný stát za námi nestojí a tibetskou samostatnost neuznává. Čína je rostoucí mocnost, tudíž jsme uvažovali o tom, že nebudeme požadovat odtržení, ale skutečnou autonomii. Tato diskuze probíhala několik let. Not demanding for separation, but demanding for genuine autonomy. And discussion was going on for several years. V roce 1974 jsme se rozhodli, že pokud budeme mít v budoucnosti příležitost mluvit s čínskou vládou, nebudeme usilovat o samostatnost, ale budeme chtít dosáhnout smysluplné autonomie. V roce 1979 byla jako odpověď na Deng Xiaopingovu nabídku zahájena politika střední cesty. V té době začala přímá jednání s čínskou vládou. Počátkem 80. let existovala skutečná naděje. Deng Xiaoping veřejně připustil chyby v minulosti. To, aby komunistický vůdce něco podobného udělal, je velmi, velmi ojedinělé. Komunistická politika nebo jiná totalitní politika se přeci nikdy nemýlí. Prvním politickým projevem odporu od roku 1959 byl protest 21 mnichů z kláštera Depung z roku 1987. Jejich požadavkem bylo dodržování lidských práv v Tibetu, aby čínské úřady věnovaly pozornost